Jaká je tvoje oblíbená barva? Černá. Kdo je silnější, muži nebo ženy? Muži si myslí, že jsou silnější, ale ženy jsou samozřejmě silnější. Hodná holka nebo rebelka? Hodná s trochou rebelky. Žiješ v luxusu? Ano. Jakou máš uchylku? Krém na ruce. Čeho se nejvíce bojíš? Tmy, samoty. Půjdeš do nebe a nebo do pekla? Tak šla bych ráda do nebe, ale všichni moji kámoši budou v pekle, takže bohužel peklo. Kdo je podle tebe nejtrapnější česká celebrita? Agáta Prachařová. Kdo z celebrit je nejvíce sexy? Tak byla jsem to kdysi já, ale teď je to asi Dara Rollins. V jakém filmu bys si chtěla zahrát? Žádném, protože modelky by neměly nikdy hrát. V kolika letech jsi byla poprvé zamilovaná? V 5 letech do Jindry Lorence, místního kolotočáře. Žít po svém a nebo k obrazu druhý? Myslím, že by to mělo být takový symbioze. Co bys partnerovi nikdy neodpustila? Všechno bych mu odpustila. Co ti udělá největší radost? Dárek od syna. A na co by se zeptala ty mě? Kdy budeš mít 2., 3., 4., 5., 6. dítě. Tak já zůstanu u toho 2. a ještě chviličku se na to počkám. Děkuju.